tvou tvář a měsíc hospodář se vracel domů do hor, do peřin. Skončil fláma návrat zpět, byl delší než 100 let, i když duben vypil vodu z kaluže. Vítr trošku, měla bys si vzít čepičku. Jdeš na skluzavku, tak pojď. Pojď, já ti pomůžu. Pojď, Eliško, tady. Pojď, já ti pomůžu. Pojď horu lezet, pojď. Hop. Tak. Tak. Je. Jo, pozor, lava. Běž. Lez. Běž už. Někam. Jsi? Lizzy, pojedem. Poprdelce, neboj se, poprdelce. Bojíš se? Pojď sem. Tam ne, Eliško, tam ne, tady pojď, Eliško, tady. Jsi kůň. Tady ne, na skluzavku pojď. Pojď, pojď, na skluzavku, ty, ne, ty nechceš. A ty už jsi špinavá. Šli jsme dál. Podívej, Úsvit, už se spánku se smírá, pohladí tváře a podá do očí. Miluj se se mnou, sa ženem netopírá, a jeho křídla nám ráno ochočí. Jo, tři. Běž na houpačku. Běž. Můžu ne. Je práce, ne?
Polsku. Nebudeš říct po stromech, nejsi chlapeček přece. No co? Tak je holčička, no. Ježiš. Tak jinak bejzolce svalí, no. Jo, on jí to ujelo. Šikovná, no, šikovná. Ten problém, víš? No, teď jako ježišmarja, že ona dala to bude tak, jako že ona je zdravá, no, tak to už je potom problém s nima, no. To je fakt problém. Co tam hledáš? Jsou tam houby? Tam ještě nejsou houby, ty budeš na podzim, ne, dneska. Ty jsi čuně. To jsou nějaký. Jen tak se zvedni sama, sama musíš, sama. Zvedni zadek, tak. Ty to umíš, když chceš. Tak, boty máš špinavý, ruce ne, ale boty máš špinavý, veď. No jo. To je bída. Ježiš, to je těžký zadek. No teda. To je těžká padelka. Ksiksao. Návrat zpět byl delší než 100 let, když duben vypil vodu z kaluží. V ten jarní den jsem tě za ruce vzal, byl jako sen a nešli jsme dál. Podívej úsvit, už se spánku se zbírá, pohladí tváře a podá do očí. Miluj se mnou, sažeme mě to pír. Ty jo. A jí musím držet pořádně, aby se ho nespadl. To jí drž. Já zase, kdybych se pořádně posadil, tak je chudák ještě o metr vejš. Trénink. To už je, to je převaha. To je převaha jednoho metráku. To je hrozná sranda. Tak to Eli, dobrý, jo. No, to by vás někdo viděl. No tak co? Vše pro dítě, vše pro zvíře. Jo. Vše pro spokojené dítě. Tak. No. Skryl náš hřích, byl to přítel, zamilovaný.